Nová generace vodního paprsku je tady. Zabalený v elegantním designu. Na Mach 4 je každý prvek záměrně konstruován tak, aby zvýšil vaši produktivitu. Inovační synergie mezi našimi světově renomovanými inženýry v oblasti vodního paprsku a mimořádně důležitým hlasem našich zákazníků vám přináší nepřekonatelný výkon. Revoluční technologie a funkce pro skutečný komfort obsluhy. Efektivita díky detailům. Odolná konstrukce. Mach 4 je vymyšlený jako přesný stroj s tuhým ocelovým odlitkem zbaveným od napětí. K tvrdému každodennímu použití. Modulární design vám umožní vybrat si správnou velikost pro vaše využití. Na pohonném systému stroje velice závisí výkon vodního paprsku a kvalita řezaného dílu. Seznamte se s nejmodernějším řešením portálu u Mach 4, obsahující Nexen RPS systém jen od Flow. Když komfort obsluhy není dostatečný, lze získat vyšší výkonnost díky designu. Pojízdná ovládací konzola pro snazší pohyb. Pohodlné přípojky vzduchu a vody. Řízení výšky hladiny vody. Lepší dostupnost. Dostaňte se ke svým obrobkům tak blízko, jak potřebujete. Podsvícení mostu a tyto vymoženosti mohou zlepšit přesnost dílů a snížit únavu obsluhy. Zažijte již dnes novou generaci strojů pro řezání vodním paprskem. Rychlejší řezání, rychlejší zisk. Nový Mach 4 od Flow. Léta v předstihu.